Máš bílej a modrej balonek, Luky. A tady máš myšanky. Jo, to je myšanku. To je myšanku. Co tam děláš, Luky? Co pak tam děláš? Tam sedíš s myšánkama? Čert vyletěl z elektriky bez klobouku. Kuk! Kuk! No tak počkej ještě. Tak ještě takhle záběr na krejs. A hned ti to ukážu. Čerti pro něj plakali.